Světlušky v únoru? Ne, ne. To se na Chebské krajince sešlo několik desítek běžců, aby zde rozběhli první závod jedinečného běžeckého seriálu Run Night Eglen, noční běhy Chebském. Tento seriál se letos běží poprvé a postupně během roku rozběhne obce v našem regionu. Doplňkovým závodem byl ještě předsetněním dětský závod. V tom se nejlépe dařilo Adamu Hadovi, který byl nejrychlejším mladým běžcem. V Chebu se sešlo celkem přes 60 běžců a čekala na ně velmi záludná trať až k vyhlídce Egrvarte nad přehradní nádrží Skalka. 6, 5, 4, 3, 2, 1, start! Na 5-kilometrové trase si museli kromě rychlého závodního tempa hlídat i značení nočního závodu. Nejlépe dopadl Albert Blažek, který trať zvládl ve skvělém čase 18 minut a 38 vteřin. Druhý byl Miroslav Jurič a třetí Václav Bechinský. Mezi ženami nejrychleji doběhla Markéta Nováková v čase 23 minut a 36 vteřin. Druhá byla Renata Šalátová a třetí Václava Molcarová.